Zdraví. A nyní si povíme něco o znečištění vody. Vodní toky a celkově voda v přírodě jsou znečišťovány například odpadními vodami z průmyslových závodů či kanalizačními odpady z naší domácností, které mohou proniknout i do podzemních vod a ohrozit tak zásoby pitné vody. Dalším nemalým rizikem pak mohou být havárie ropných tankerů či vykládání odpadů do moře či kamkoliv jinam. Znečištění vody je tak velký celosvětový problém a je hlavní příčinou úmrtí a onemocnění. Mnoho lidí tak denně umírá v důsledku znečištění vody či nedostatku vody pitné. Problémy se znečištěním vody existují jak v rozvojových zemích, tak se s těmito problémy potýkají i vyspělé země. Pokud byste se chtěli o tomto problému dozvědět něco málo více, tady jsem vám dala odkaz na video Voda znepokojující zajímavosti. Tak se potom určitě koukněte. A my už přejdeme ke konkrétním příkladům. Jako první tady mám znečištění vody pevným odpadem, se kterým se potýkají mnohé rozvojové africké státy. Konkrétně tato fotografie pochází z Jihoafrické republiky. Jako dalším problémem pak může být únik hnojiv a pesticidů, které jsou z polí splavovány do potoků a řek a mohou proniknout i do podzemní vody. A do třetice tady mám únik jedovatých látek do řek. Konkrétně únik jedovaté látky do řeky Bečvy, ke kterému došlo loni na podzim. A my už přejdeme ke znečištění půdy. Ke znečištění půdy dochází například používáním nekvalitních zemědělských hnojiv, které zamořují půdu a následně pak i spodní vodu. Tyto zdraví škodlivé látky se pak dostávají i do rostlin nebo masa zvířat a tudíž i do potravy lidí. Pro lidi pak hrozí zdravotní riziko, jak při kontaktu s těmito látkami, tak nepřímo při kontaktu se znečištěnou půdou či vodou a také při jídle potravin, které obsahují právě stopy těchto nebezpečných látek. Takže například při jídle potravin, které vyrostly právě na kontaminovaných polích. Půdu pak dále znečišťují například skládky, odpadní vody či těžba nerostných surovin. A my už zase přejdeme ke konkrétním příkladům. Významným kontaminantem půdy jsou pesticidy aplikované zemědělci, či právě aplikace těch hnojiv a pesticidů na pole. A další tady mám například kontaminace půdy z továren, kdy vlastně továrny tady vyváží nebezpečný odpad, anebo z nich vytéká odpadní voda. A vlastně kontaminuje tak okolní půdu. A my už přicházíme k devastaci lesů. Lesy a tropické pralesy jsou ničeny kyselými deštmi, nadměrnou těžbou kvůli zvýšené spotřebě papíru a celkově kvůli využívání dřeva. Odlesňování vede například k vysychání půdy, úhynu živočichů, pro které jsou tyto lesy domovem. A velký problém pak představuje kácení tropických deštných lesů, k kterému se právě dostáváme. Amazonský prales. Amazonie se dostala na seznam kritických oblastí v důsledku likvidace tropických lesů. Odstraňování vegetace, vypalování a těžbou dřeva na velkém území má za následek nadměrné zvyšování výparů, dlouhodobé vysoušení celé amazonské oblasti a narušení celého ekosystému Amazony. V Amazonii se totiž vyskytuje až třetina všech druhů zvířat a rostlin. Takže je to velký ekologický problém. A pak také při spalování dřevní hmoty je způsobováno nebo zvyšováno obsah oxidu uhličitého, čímž Amazonie přispívá 10% ke globálnímu oteplování země.
a proč lidi vlastně kácí ten amazonský prales. Jednak je pro ně zdrojem hospodářské půdy, takže zdrojem obživy, a pak je pro ně také zdrojem dřeva. My už přejdeme ke fotografiím, na kterých je toto kácení zachyceno. Jako první tady mám fotografii odlesňování v brazilském státě. A vidíme, že tato půda, která je odlesněna, velmi rychle vysychá. Pak tady mám zase fotografii vypalování právě amazonského deštného pralesa. A tady mám pak fotografii, kde je zachyceno kácení právě stromů z tropického deštného pralesu Amazonie. A my už přejdeme k poslednímu globálnímu problému, a to je vyčerpávání zdrojů energie a surovin. Protože dochází k postupnému vyčerpání ropy, uhlí a zemního plynu. A vlastně se tím ničí i celkově životní prostředí. Vlastně uhlí, zemní plyn a ropa jsou neobnovitelné zdroje. Takže už se vlastně znovu na tom místě nevytvoří. A naději pak můžeme spatřovat v obnovitelných zdrojích energie, jako je biomasa, recyklace odpadů, sluneční energie, větrná energie a vodní energie, o kterých jsme se již učili. Tady jsem vám dala odkaz na zajímavá videa a to je ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost.